Vážení přátelé, politická situace v Evropské unii se vyhrocuje. Ještě přednedávnem jsem byl přesvědčen, že hlavním problémem Evropské unie jsou Green Deal a masová imigrace. Situace se ovšem vyvíjí tak, že hlavním problémem je pomalá přeměna Evropské unie v totalitní unitární stát a rychlá likvidace demokratických práv. Jde zejména o svobodu slova a zavádění cenzury pod záminkou boje proti dezinformacím a nenávistným projevům. Nenávist a dezinformace šíří oni, aby zmanipulovali veřejnost. Ještě větší hrozbou je rychlá militarizace Evropské unie se zřejmou snahou dosáhnout vojenské konfrontace s Ruskou federací ve východní Evropě. Stále opakování tvrzení, že Rusko po porážce Ukrajiny zaútočí na země východní Evropy, není náhodné. Neříkají to jen váleční štváči v České republice jako Černochová, Lipavský nebo náčelník generálního štábu Řehka, ale i představitelé Severoatlantického paktu. Je nutné jim důrazně říci, že nemáme zájem, aby naši občané umírali ve válce za cizí zájmy a Rusko nemá motiv k další expanzi na západ. Má zdrojů dost a válkou může jen ztratit stejně jako my.